trošku obrázkově ilustroval některé z těch tezí, které on zmiňoval, a ještě doplnil. A pak bych k tomu zkusil říct pár z těch tezí, které jsem si poznamenal, a z nich některé nepřečtu. A ještě bych přeneslal jednu věc, protože nepůjdeme tolik historicky do hloubky, tak bych se odkázal a doporučil vaší pozornosti knížku, kterou v loni vydal nakladatelství Karolín Univerzity Karlovy, jmenuje se Bílá hora. Napsal ji francouzský historik o několikaletém pobytu a studiu v Čechách. A je to vlastně na poměrně děsivý vývoj české, rakouské, bavorské, maďarské a slovenské stavovské politiky, který vedl k bitvě na Bílé hoře a jejím mnohaletým, vlastně 400letým důsledkům pro evropské uspořádání. A doporučuji to pozornosti a k přečtení, nejen proto, že to komplexně ilustruje politiku té doby, ale že to velmi silně připomíná jakousi identitu naší dnešní politiky. A ukazuje se, že ty problémy, s kterými se dnes potýkáme, nemusí být specificky naše, ale že můžou být do určité míry chronicky a periodicky se vynářející. A z tohoto hlediska je to velice jaksi aktuální kniha. Tím spíš, že je to pohled na naše dějiny očima Francouze, to znamená, je to daleko objektivnější a nezatížené než tím, o čem jsme mluvili. Tak, já bych si dovolil napřed v krátkosti kartograficky ukázat na mapách, jak se vyvíjelo vlastně uspořádání střední Evropy v období od konce říše římské. A myslím si, že nemusím dělat obsáhlý komentář, že si, když ještě čuknete jednou, tak se vám promítne mapa, jo, dobrý, že si umíte vlastně tu historii rekonstruovat, ale bavíme se o vývoji od roku 1806, to znamená plus minus za 200 let. Tak tohle byla situace v roce 1806. Jak vidíte, rozložení státu a uspořádání je naší pozici v tomto prostoru. Prosím o další. Tohle je střední Evropa po sjednocení Německa. Bylo tady, myslím, předřečník se o tom zmiňoval a vidíte, že jsme my sice nezměnili, abych tak řekl, svou příslušnost a uspořádání, ale změnili se další dominanti evropského vývoje, kteří ovlivňovali naše reálie, a tato situace vlastně trvala až do prvé světové války a pak došlo k dramatickému, opravdu dramatickému zlomu, když se na to podíváte, a to vlastně tam nezasahujeme mapou ještě do Turecka a rozpadu tureckého impéria, Osmanské říše, ale vidíme, že samozřejmě vznik Československa byl provázený poměrně mohutnou tektonickou změnou v okolí. Oproti té předchozí mapě je to zásadně jiné. A podíváme se na Evropu, střední Evropu po druhé světové válce, kdy vlastně ta geopolitika výrazným způsobem opět se změnila a Evropa se rozdělila nejenom do dvou bloků, ale západní Evropa vlastně se začala integrovat cestou evropské integrace jednotlivých států, zatímco sovětský blok se integroval jiným způsobem a dominantním. Tato situace vlastně trvala až do roku 1989 s periodickými krizemi. Ano, prosím, a toto je současná střední Evropa, s tím, že jsem do té mapy jenom trošku rozlišil, ještě promítl eurozónu, která tu mapu poněkud překresluje. Teď se podíváme jenom v rychlosti vlastně na místa, odkud se tomu prostoru jakoby vládlo, nebo odkud se spravoval a kde vznikala pravidla a instituce a celkový rámec institucionální, tak samozřejmě to bylo celé 19. století Vídeň od počátku.
Dál pak vlastně jsme měli společný stát Československa, dominovala vlastně československá politika z Prahy. Dále, pardon, jsme nám museli něco přeskočit, pak to bylo Německo, ano. A pak přišla období poválečné, kdy to bylo z Moskvy. A pro současnost vlastně platí, že máme vlastní normy, správu, ale pochopitelně další s evropskou integrací přichází takzvaná evropská nebo reálná institucionální legislativní správní struktura, která přichází z Bruselu. Takže tolik jenom vizuálně, aby jsme si uvědomili, co se tady odehrálo za 200 let, a já k tomu řeknu jenom pár poznámek, které spíš jsou úvahou nad tímhletím. Zaprvé si myslím, že proměňování státních, politických, národních, jazykových a právních identit v takhle rychlém sledu není bez důsledků. Když bychom například, aby se to netýkalo nás, porovnali vývoj Řecka s vývojem Švédska, a to je na krajích těch map, že málo kdy si uvědomíme, že Švédsko má jen 10 milionů obyvatel, není v žádném případě považováno za malou zemi, malý stát. Řecko prošlo ještě dramatičtějším vývojem, jakoby, než jsme prošli my, protože to mělo pestřejší ještě v meziválečném období. A podíváme-li se, jak se vyvíjela dynamika těchto dvou zemí v průběhu přinejmenším minulé hospodářské krize, ale i toho vývoje předtím z hlediska elit, právních poměrů, institucionálních poměrů, tak vidíme ten rozdíl. Zatímco ve Švédsku se ty identity neměnily a vlastně konstantně se ta institucionální, státní a právní struktura udržovala relativně stabilní, tak Řecko prošlo ještě dynamičtějším střídáním než u nás. To znamená, ono to určité důsledky má. Teď já řeknu jenom některé. Myslím si, že jedním z důsledků je, že ten vývoj znamená, že někdy jsme objektem té změny a někdy jsme subjektem té změny. A pokud se to děje příliš často, tak si myslím, že padá rozlišovací schopnost vnímat, do jaké míry jsme subjektem té změny a do jaké míry jsme objektem té změny, a kdy tedy můžeme vývoj ovlivňovat a více a kdy méně, ale také konsekventně tím pádem, kdy za vývoj neseme odpovědnost a kdy za vývoj neneseme odpovědnost. A ta situace, když bychom rozbírali ty jednotlivé fáze, není to černobílá situace, ani ve věci nástupu komunismu, dokonce to není černobílá situace. Nicméně, jakoby to rychlé vystřídání a to, co tady předřečník zmiňoval, je, jakoby, že převáží ten pocit té viktimizace, neodpovědnosti a pocitu, že jsme manipulovaní a že jsme objektem změny, která je impuls na nás, jako přichází zvenku. Je-li tedy neodpovědnost za vývoj prvním vážným produktem střídání identit, pak je jeho logickým důsledkem je nedostatečná prestiž pravidel, institucí a vnímání těchto institucí, pravidel politického právního systému, jako čehosi, co na nás bylo uvaleno a co je legitimní obcházet, nedodržovat a budovat svůj život v zásadě na v jistém smyslu podvádění těch pravidel a institucí. S tím, že když se podíváme dokonce do vlastní historie, tak si všimněte, že my máme tendenci vůbec nevnímat, že vojáci z českých a slovenských zemí patřili k nejkvalitnějším silám rakousko-uherské armády a bojovali nejtvrději, ale jak si v dějinách si zvedneme roli a ti plnili ta pravidla a respektovali ty instituce, ale vyzvedli jsme si legionáře, kteří naopak je porušili. A já to uvádím jenom jako pro zajímavost, jako příklad, ale chci z toho dělat kontroverzi tady, když bychom se o tom mohli pobavit, ta kontroverze by to asi byla. Ale v jistém smyslu tedy my ve svých dějinách považujeme podvádění institucí a pravidel za legitimní historickou reakci na
na střídání těch režimů a na jejich nepříslušnost k naší mentalitě, identitě, historii a způsobu života. Pochopitelně nerespektování práva, obcházení pravidel a institucí, podvody a lhaní byly dlouhodobě vnímány jako pozitivní vzorce jednání, kdy jsme v podmínkách, kdy jsme žili podle rules of rulers, to znamená podle vnějších pravidel, které na nás někdo vyslal, hodil, vnutil nám je. A nicméně v okamžiku, kdy žijeme podle rules of law, které si generujeme sami silou svých parlamentů, silou svojí participace v evropské integraci, je takové jednání podle mého názoru projevem v podstatě nevzdělanosti, nekompetence a buranství. A my často máme tendenci ho vysvětlovat stále v intencích takového toho odbojářského kverulanství. A budu mluvit o českých pojmech, tam, když jsem zmiňoval tu Bílou horu, tak kverulanství českých stavů vůči Vídni a jeho špatné politické provedení a vojenské provedení vedlo k té katastrofě. A je třeba říct, že v podmínkách, kdy se ty poměry narovnají a žijeme podle rule of law, tak to kverulanství, anebo s tímto kverulantstvím se ostatní velmi těžko vyrovnávají. A typickým příkladem je české kverulanství vůči Unii, za kterým se kryje obrovský rozsah jako podvodů, zloděje, privatizačních defraudací a rozpad platnosti práva v každodenním životě. A tím nemyslím teď právo, ono to ty instituce postihlo taky, právo jako něco, co je vynucováno justicí, ale právo jako přirozený vztah, regulující internalizovaný systém, regulující naše chování a vztahy k institucím mezi lidmi a podobně. Takže mimo jiné, a díky tomu, že ty instituce jsou způsobem jednání napadeny a reagují na něj a chovají se podle něj, tak nemáme rules of law, ale rules of rulers. A pochopitelně my to subjektivně prožíváme jako plebejskost, ale fakticky, reálně a v perspektivě toho systému našich partnerů je to nekompatibilita. To znamená, my jakoby nekverulujeme v tom systému, ale my ho destruujeme. Dalším výrazným projevem malé internalizace vnějších, institucionálních, právních a politických realit je v podmínkách, kdy jsou to rules of rulers, přehánění vnějších projevů loyalty, servilnosti k moci a neschopnosti této moci vzdorovat. A to i v situaci, kdy tu svobodu reálně ztrácíme, kdy ztrácíme vlastní sebeurčení, suverenitu až do krajní formy kolaborace na vlastní nesvobodě, pasivity při projevech, abych tak řekl, vnější represe. Bylo zmíněno období německé nadvlády, odsuny spoluobčanů, komunismus, práskařství a získávání výhod za cenu a na úkor druhých, slušnosti kultury. A stalo se součástí naprosto pevný naší kultury určité vrstvy vztahu k moci a její využívání ve vlastní prospěch. V souhrnu se vlastně překonání těchto neblahých důsledků historie, kterou jsem kartograficky nastínil, a špatných návyků, jedná o to, zda dospějeme nebo nedospějeme k reálné západní identitě, postavené opravdu na vládě práva,
občanských svobodách, občanské odpovědnosti a schopnosti spolupracovat, jak na rozkvětu těchto pravidel, tak a ve vůli je bránit. A bránit jaksi toto společenství. Také tady se přibližuji k tomu, co bylo řečeno. Myslím si, že do určité míry, a to říkám se vší odpovědností, tady v přítomnosti kolegů, kteří si to pamatují, my jsme měli v jedné věci kliku, a to, že vlastně dizidentské struktury v 80. letech měly možnost si vydiskutovat geopolitiku a pro ně byl problém sjednocení Německa jasnou záležitostí, problém sjednocení Evropy s vydiskutovanou jasnou záležitostí, to znamená, když se tyto elity dostaly k moci, tak šli a udělali to. A v jistém smyslu mimořádným způsobem jsme přispěli ke sjednocení Evropy, k bezpečnosti Evropy, k rozvoji právního správního prostředí a za to jsme byli integrováni. Je ale skutečností na bázi toho, co jsem říkal, co vidíme, že jak česká, tak slovenská společnost ten prostor časový k tomu vydiskutování vůbec neměli. To znamená, ano, oni byli vedeni s novými politickými elitami, akceptovali v jistém smyslu velice ochotně podporovali benefity a zhodnocení těchto věcí, ale jakmile se objevily, abych tak řekl, s tím související prvky odpovědnosti, otázka kompatibility a západní identity, jak ve vztahu k právu, tak ve vztahu k jeho ochotě to internalizovat do svého vlastního života, tak jsme najednou začali výrazným způsobem stagnovat, selhávat a propadat se. Což si osobně myslím, že je současný stav. To znamená teď, a proto jsem tak rád vlastně přijal to pozvání, protože si myslím, že diskutujeme velice vážný problém naší další geopolitické dynamiky, i otázky výzvy v tom smyslu, zda spadneme na provincii, Slovensko méně pravděpodobně díky euru, evropského vývoje, západního vývoje, abych hovořil radši o západním vývoji, nebo nespadneme a zase udržíme nebo neudržíme jako občané, jako institucionální struktura, jako ti, kteří jsou schopni spolupracovat a participovat. Co s tím a jak na to? V první řadě já si myslím, že když se s vědomím do historického kontextu podíváme na to, jak a co se učí naše děti ve školách, jestli se, jak si učí směrem k té kompatibilitě osvojení a schopnosti aktivně se pohybovat v legálním institucionálním západním prostředí, tak zjistíme, že se učí disciplínu a poslušnosti vůči výuce věcí, které už ztratily relevanci v dnešním světě. To znamená, my nemotivujeme k zájmu na participaci, my motivujeme a předstírané disciplíně a všem těm vlastnostem. Česká škola, řeknu-li to, jenom to, nemá ty rules charakteristické pro moderní společnost, ale je to škola rules of rulers. A jestli ten rule je ministerstvo školství, nebo prostě zrovna autonomní a silný ředitel, je prostě věcí danou, na kterou ty mají vliv. To znamená, já si myslím, že vůči anglosaskému školství jsme někde v 80. letech vyjímá obsahu. A je potřeba vědět, že ten svět nám ujíždí velkou rychlostí, a to znamená, ta provincializace, marginalizace de facto se prohlubuje a reprodukuje ve školském systému. Samozřejmě, když se podíváme na naši politickou scénu, máme tady zmiňovat tu angličtinu, myslím, ať už teda emocionálně, a na sociální inteligenci politické scény a její schopnost vnímat inovace, tak znovu se vrátím k tomu, co jsem říkal. My jsme získali členství v Západu, v kterém neuspěli naši dědové v roce 1938. Padli jsme v roce 1968 a zkomplikovali jsme si to v roce 1946. My jsme ho nezískali za to, že by prostě nás někdo měl rád nebo něco. My jsme významným způsobem přispěli ke sjednocení a bezpečnosti Evropy na západním principu a benefitem za to bylo uznání naší západnosti, kterého se nám nedostalo v Mnichově.
Ale to, na čem jsme dnes závislí vzhledem ke kvalitě našich politických elit, je, zda oni to dokáží proměnit v otevřenost, v jistém smyslu svědomí odpovědnosti za osud západního světa. To si myslím, že je největší, s tím, že toto už nemůže být realizováno podobným principem jako počátkem 90. let, a kde si to pamatuje, protože v té době to pracoval, František taky, kdy vlastně opravdu tahly elity a s nimi úzké kluby lidí, kteří to dokázali realizovat a zbytek se víceméně vezl. V tom skutečném západním prostředí, v kterém jsme, to musí jít do většinového hlasování obyvatelstva, to musí to být sdíleno, interiorizováno a nepodváděno, bych tak řekl. A samozřejmě mám tady odkaz, ten nejméně čitelný, protože mě to štve, ten se týká stavu našich médií. A tím nemyslím kritiku novinářů, tím myslím jejich schopnost evropského záběru. Samozřejmě my nejsme postiženi malostí, protože říkám, Česká republika má tolik obyvatel jako to Švédsko, i jazykově, abych tak řekl, ty Švédi nejsou některá výrazně, i když ten jazykový kořen je bližší, ale prostě to převzetí odpovědnosti za naši schopnost soužití je mimo jiné demonstrováno i v tom, v té schopnosti přijmout evropskou perspektivu. Když to dokázala Gazeta Výborča, nedokázala to Lidové noviny, tak prostě člověk se říká, čím to asi je. A poslední poznámka, já bych řekl, že podstatou toho batohu je z jedné strany strach a z druhé strany nedostatečná pokora vůči tomu velkému objemu věcí, které se potřebujeme naučit. A přiznat si to, že skutečně to, když to v nějakém období byly hrdiny sjednocení Evropy, že teď, když jsme jí aktéři, tak ona je závislá jako každá karavana, která jede podle nejpomalejšího velblouna na tom, jak dobrý jsme velbloud. A já bych řekl, že potřebujeme ještě na svém dobrém velbloudství trošku pracovat. Děkuji za pozornost.